Útoky na ženy, ať už doma, za zavřenými dveřmi nebo na veřejnosti, nepatří bohužel k výjimečným případům, které musí policie každý rok řešit. Jenže ten, který se odehrál jedno obyčejné ráno na plzeňském sídlišti, byl obzvlášť krutý. Do dějin české kriminalistiky se zapsal hlavně kvůli zákeřnosti, s jakou byl proveden, a nad kterou dodnes zůstává rozum stát všem na plzeňské kriminálce. 18. listopad 2013, pár minut po 8. hodině ráno. Na plzeňském sídlišti v ulici Pod Vrchem začíná 25-leté Martině další pracovní den. Cestou ke služebnímu autu, které večer zaparkovala o pár vchodů dál, přemýšlí, jestli na nic nezapomněla. Nastartovat auto ale už nestihne. Sotva se posadí za volant, někdo zvenku otevře dveře u řidiče a obličej jí polije nějakou tekutinou. Jako člověk je zvyklý, jako, že přijede k vraždě, kde vidí řeknu zavražděného člověka a vidí tam oběť, ale v tomto případě to bylo úplně jiný. A následky v tomto případě byly skutečně úplně naprosto šílené. Žena byla napadena v prostoru vozidla, to ze strany neznámého pachatele, zatím nezjištěnou chemickou látkou kapalného typu. Nejprve tam vyjížděli kolegové tady z městského ředitelství Plzeň. Bylo nahlášení útok polití mladé ženy. Nevěděl se v té době čím. K dívce, která se po útoku vypotácela z auta a v šoku volala o pomoc, se seběhli lidé a chvíli trvalo, než pochopili, co se stalo, a zavolali záchranku. Zatímco se snažili mladou ženu zbavit oblečení nasáklého kyselinou a polévali ji přinesenou vodou, aby žíravinu naředili, dozvěděli se jen, že ji někdo napadl. Sedla si, zavřela za sebou dveře, otočila se na stranu spolujezdce a v tom uslyšela, jak se otevírají dveře na straně řidiče, tak se chtěla otočit, co se vlastně stalo, nebo kdo tam je, co tam je, a v ten okamžik ucítila, že jí někdo polil. Ve vyjádření poškozené svědků dveře odevřel pachatel v akliku. Dále zajištěna z gumy sloupku stopa číslo 2 chemická, nezjištěná kapalina, případně hmota na červenalé barvy. Zprvu si myslela, že snad byla polita něčím teplým, myslela si, že to mohl být čaj nebo celkový dlo, jenže v zápětí se projevily účinky a začalo jí to pálit. Nic víc se zatím nevědělo. Dívku v silných bolestech kvůli postupujícímu účinku neznámé žíraviny záchranáři utlumili léky a odvezli do nemocnice. Vyšetřovatelka Michaela Nosková s kolegou Františkem Millerem přijeli na místo činu v zápětí a nikoliv náhodou. K útoku totiž došlo ve firemním autě slovenské pracovní agentury, kde byla Martina P. zaměstnána jako koordinátorka. A oba kriminalisté právě pracovali na případu, který souvisel s dívčiným bývalým kolegou. Její předchůdce na této samé pozici na jaře 2013 převedl část lidí do jiné agentury, kde měl svůj majetkový podíl, a tím pádem jako jeho slovenští zaměstnavatelé přišli řádově o desítky milionů korun, tak byl začátkem jara 2013 napaden neznámými útočníky, které mu způsobili bodné poranění v oblasti břicha. Takže tam se motiv celkem nabízel. A stopy po útočnících skutečně v případě tohoto útoku vedly na Slovensko. Ten první den jsme se skontaktovali paní z té pracovní agentury, se kterou jsme vlastně spolupracovali i nadále, a vlastně tímhle tím způsobem jsme i mohli vyloučit, že by se jednalo o nějakou mstu nějakého zaměstnance právě z téhleté pracovní agentury. Částečně rozleptané. Napadení v souvislosti s prací tedy bylo málo pravděpodobné. Když ale kriminalisté se smutnou zprávou kontaktovali nejbližší rodinu a přátele mladé ženy, podařilo se jim díky získaným informacím rychle sestavit dalších 6 možných verzí útoku. Útoku došlo prakticky poblíž jejího bydliště, kde bydlela se svým přítelem zhruba 2 měsíce.
A dále jsme s ní zjistili, že zhruba v měsíci srpnu 2013 se rozešlo s bývalým přítelem, se kterým řekněme, že chodila nebo žila po dobu asi 2 let. Tento bývalý partner se ale podle svědectví přátel s rozchodem smiřoval těžce. A to i přesto, že důvodem, proč se s ním Martina rozešla, bylo, že zároveň s ní tajně udržoval vztah s přítelkyní, u které bydlel v jejím domě a která přes týden pracovala v zahraničí. Jenže kriminalisté nemohli z okruhu podezřelých vyloučit ani současného přítele Martiny a jeho bývalou přítelkyni. I on se totiž se svou dívkou nedávno rozešel. Jedna verze byla, že pachatelem je předchozí přítel. Jako další verze potom byla, že pachatelkou by mohla být přítelkyně toho tehdejšího přítele, která se o tomto vztahu nějakým způsobem dozvěděla a že to může být vyřizování účtu. Potom jsme tady měli současného přítele, no ale zjistili jsme, že on se v létě rozešel se svojí tehdejší přítelkyní právě kvůli naší poškozené. Takže jsme nemohli ani vyloučit, že by pachatelkou mohla být bývalá přítelkyně současného přítele právě z důvodu vyřizování nějakých účtů. Šestá možná verze se objevila během rychlého pátrání v nedávné minulosti napadené dívky. Zhruba půl roku před samotným útokem kyselinou se stalo obětí sexuálně motivovaného napadení. Byl zadržený jeden podezřelý, kterého jsme prověřovali i potom teda v souvislosti tady s tím útokem kyselinou. Což jsme ale později vyloučili, protože ta dotyčná osoba měla alibi, jednak ani neodpovídala tomu popisu pachatele. Kromě toho, že tomuto muži chyběl motiv, měl navíc i ruku v sádře a z okruhu podezřelých mohl být vyloučen. Stejně tak policie zjistila, že obě podezřelé bývalé přítelkyně útočit nemohly. Obě byly v zahraničí. Poslední, sedmé verze se kriminalisté obávali nejvíc, že agresor byl náhodný a na Martinu neměl žádné vazby. Brzy odpoledne měla policie poměrně dost informací a operativě se podařilo vyslechnout obyvatele panelového domu v místě útoku. Několik lidí si všimlo podezřelého muže. My jsme se dostali k tomu, že by se teda mělo jednat o mladšího muže. Mladšího z toho důvodu i podle pohybu, podle toho, jak se choval, jak se pohyboval. Výšky mezi 170 až 180 cm, štíhlé sportovní postavy, oblečen do tmavého oblečení, zřejmě s kapucí nebo nějakou pokrývkou na hlavě. Kolem tváře buď to zvednutý stojáček, šálu nebo šátek, aby měl zakrytý obličej. A jak už jsem říkala, zřejmě sportovně založený. Zatímco tým plzeňské kriminálky marně pátral po dalších svědcích anebo stopách po kyselinovém útočníkovi, poleptaná dívka stále bojovala o život v nemocnici. Naděje, že ji vyšetřovatelka Michála Nosková bude moci co nejdříve vyslechnout, se pomalu vytrácela. Už odpoledne si proto kriminalisté zvali natypované podezřelé z nejbližšího okruhu Martiny k podání vysvětlení na krajské ředitelství a zajistili oblečení, které měli ten den na sobě. Současný přítel Martiny se prý o útoku dozvěděl v práci z článku na internetu. Byl událostí zdrcený a měl neprůstřelné alibi. Naproti tomu bývalý přítel Martiny, taxikář a chovatel dravých ptáků Jan Dubský, na sebe hned upozornil nervozitou. O útoku prý nic neví. Až od policistů se dozvěděl, že měla být napadena jeho bývalá přítelkyně. No a svým způsobem nám dal nějaký časový snímek, co ten den dělal. Říkal, že někdy po 9:00 vstal, jel si koupit snídani, ale že mu začalo plavat auto, zjistil, že má prázdnou pneumatiku, takže se vrátil do bydliště, vzal si druhé vozidlo, s tím přijel k tomu poškozenému vozidlu, nafouknul kolo, odjel s jedním autem domů, pěšky se vrátil pro druhé vozidlo a vrátil se domů. Poté, že se věnoval pracem na zahradě a tuším, že čistil voliéry. Ze všech stanovených verzí, tak všechny jsme prověřili. Všechny osoby, které byly natypované jako potenciální podezřelí, jsme jednoznačně postupně vyloučili. A zbyla nám prakticky jediná verze, a to je bývalý přítel poškozený, který jediný neměl prověřitelné alibi na dobu činu.
Plzeňská kriminálka soustředila veškeré síly na prověřování taxikáře Jana Dubského. Aniž by to tušil, pracovala na tom desítka kriminalistů v terénu i u počítače. Okamžitě se zálohovaly jeho profily na sociálních sítích, zkoumala se jeho komunikace s okolím. A vyplynula řada nesrovnalostí. Například ohledně toho, co skutečně dělal v čase krátce po útoku. Sousedé tvrdili, že byl na zahradě. Pálil nějaké věci na zahradě. A to v době kolem, řekněme, 9:00, takže ještě vlastně prakticky před dobou, než nám uvedl, že stával. Když jsme se ho později na to zeptali, tak nám uvedl, že tam spaloval nějaké listí. Ale od dalších sousedů jsme zjistili, že když se s nima bavil, tak jim uvedl, že doma žádný listí nepálí, ale že vlastně ho sbírá sekačkou a odváží ho v pytlích. Takže to už bylo, to jsou byly další indicie, které prostě nám nehrály se skutečností. 2 dny po útoku konečně přišla zpráva z nemocnice. Lékaři se rozhodli probudit poleptanou dívku z umělého spánku a Michaela Nosková doufala, že bude Martinu konečně moci vyslechnout. Až v nemocnici si uvědomila, s jakými následky se bude muset vyrovnat, pokud přežije. Ona neviděla, ona nemluvila, tím jak měla poleptaný i vlastně to v krku, jícen a to, takže jsme se dorozumívali tím, že pouze kývala nebo vrtěla hlavou a dali jsme jí před sebe desky s papírem a propisku do ruky a nějakým způsobem ona nám odpovídala na ty základní věci. Martina, utlumená léky proti bolesti, komunikovala velmi omezeně. Bohužel nevěděla, kdo ji napadl a potvrdila jen, že si myslí, že šlo o muže. Ten pachatel tím, že stál vedle toho auta, tak bylo vidět pouze od ramen dolů, takže ona viděla, hlava byla jakoby nad autem, takže hlavu ona do obličeje vůbec neviděla, takže vlastně viděla akorát osobu v tmavém oblečení, všimla si bot, že jsou to nějaké outdoorové boty, nějaký hnědý barvy, aspoň takhle to říkala v těch prvních výpovědích. Vzhledem k tomu, že Martina stále neměla vyhráno, nebyl podrobnější výslech možný. Informací o pachateli ale postupně přibývalo. Zahaleného muže v tmavém oblečení s kapucou zahlédli na útěku z místa činu i na blízké tramvajové zastávce. S nejdůležitějším svědectvím ale přišla další obyvatelka panelového domu. Kousek od vchodových dveří, za keřem, se prý někdo schovával už od 7:00 raní. Prostor za porostem před vchodem. Záběr na místo předpokládaného pohybu pachatele. 21. listopadu 2013 proto kriminalisté přistoupili k dodatečnému ohledání místa činu a z prostranství v okolí zadního vchodu odebrali další pachové stopy. My jsme usoudili, že pachatel nemusel přesně vědět, kde poškozené bydlí, ale znal dobře její vozidlo, které parkovalo zde a proto byl schovaný, jsme předpokládali, že právě proto byl schovaný zde a hlídal vlastně, až někdo přijde k samotnému vozidlu. Zjištění přesného pohybu, tedy příchodových a odchodových tras pachatele, stálo zatím jen na několika svědectvích. Policejní pes bohužel ztratil pachovou stopu na ulici za přilehlým parčíkem a na kamerových záznamech z okolí popisovaný muž chyběl. Kriminalisté už se ale rozhodli k domovní prohlídce u Dubského. My jsme zjistili, že v domě je zabezpečovací zařízení, takže jsme chtěli, že bychom ho zajistili v rámci domovní prohlídky a že bychom zjistili, kdy eventuálně byl dům zakódován, odkódován, aby jsme věděli pohyb, kdy se někdo v domě nacházel. Takže jsme požádali soud o vydání příkazu k provedení domovní prohlídky. Zabezpečovací zařízení jsme zajistili, bohužel to nebylo již půl roku používáno, takže to nám nepřineslo žádný výsledek, který jsme očekávali. Během domovní prohlídky v prosinci 2013 policie také zabavila počítač Dubského, aby znalci mohli pátrat především v datech ohledně vyhledávaných položek na internetu. Na expertízu putovalo i auto, ve kterém prý Dubský jel ráno v den útoku a kde údajně měnil kolo kvůli defektu. Technici v domě pátrali po stopách kyseliny nebo žíraviny a zajistili nedávno měněnou baterii do auta.
Jeden ze zásadních okamžiků, které kriminalisty v následujících týdnech posunuli k přesvědčení, že pachatelem bude bývalý přítel Martiny, byl výsledek pachové zkoušky. Stopy z místa činu odpovídaly pachové stopě Jana Dubského. A překvapila i dokončená expertíza jeho počítače. Náš podezřelý, bývalý přítel, tak přestože v průběhu toho podání vysvětlení, toho úplně prvního, se nezmínil, že by byl na počítači, že by cokoliv s počítačem dělal, tak my jsme zjistili, že prakticky od prvního okamžiku, kdy se objevila ta kratulinka zpráva, ty dvě věty na internetu, že došlo k tomu napadení tady v Plzni na Doubravce, tak od toho prvního okamžiku on tento případ sledoval. On si postupně otvíral všechny aktualizace a postupně vlastně věděl. Takže když potom přijel k nám na podání vysvětlení a tvrdil, že neví o tom vůbec nic, že se jednalo o naši poškozenou. My už jsme věděli, že nám ten okamžik musel hát, že nebo neříkat pravdu, protože se objevilo na internetu i to vozidlo. A to vozidlo on dobře znal, protože s tím vozidlem v minulosti jezdil. A další posun přišel po chemické expertíze zajištěného oblečení s jasným závěrem. Na obuvi bývalého přítele se nachází stejný vzorek, jako byl zajištěn uvnitř vozidla, kde vlastně byla poškozená potřísněna. Jednalo se o 33% kyselinu sírovou s částicemi olova, která se používá do automobilových akumulátorů. A stejný vzorek se nacházel na vrchní straně obuvy toho našeho podezřelého. Nenacházel se na podrážce, že by třeba někde se prošel potom, ale vypadalo to, jako kdyby na to kápla kapka. Zároveň expertíza vyvrátila, že by se mohlo jednat o stejnou chemikálii, jakou obsahovala zajištěná baterie do auta, kterou Dubský v den útoku měnil. Nad Dubským se stahovala mračna a on to musel vědět. Na další podání vysvětlení už přišel se svým advokátem a odmítl vypovídat. 14. ledna 2014 ale mohla Michaela Nosková na popáleninovém centru Pražské Vinohradské nemocnice konečně vyslechnout i přeživší Martinu. Prodělala několik operací, ať už transplantací. Vlastně kůže se jí transplantovala na obličej, musela se dělat rekonstrukce víček, prakticky byla bez vlasů, to všechno bylo upálené. Takže vlastně jsme prováděli její výslech. Výslech se musel několikrát přerušovat a to z důvodu vlastně toho traumatu. Vyšla jste z baráku a? Vyšla jsem z toho baráku, z toho vchodu, měla jsem plný ruce všech věcí, plnou hlavu toho všeho, co musím stihnout, takže jsem se po někom nerozhlížela. A všimla jste si, že by tam někdo byl? Že by se třeba někoho potkala, minula nebo něco takového? Ne. Sedla jsem si do auta, byla jsem prostě otočená hlavou jakoby směrem do té silnice. Jakoby směrem teda ke spolujezdci. Směrem ke spolujezdci. No a v tom se najednou prostě otevřeli ty levý dveře, jakoby ty dveře. Z té mojí strany. Takže myslíte řidiče nebo vzadu řidiče? A vy jste se v tu dobu dívala na ty dveře nebo jste koukal pořád na tu stranu? No v tom, jak jako jsem spolujece? To slyšela, tak jsem se automaticky otočila. Jediné, co jsem zahlídla úplně první, tak byla nějaká bota nebo boty. A pak prostě postava. Teď přerušíme. Po chvíli odpočinku Martina v přítomnosti vyšetřovatelky i státního zástupce doplnila, že pachatelovy boty byly outdoorové, světlé s tmavými tkaničkami. Co bylo dál? Teď si přesně nepamatuju, jestli ty dveře zabouhl on, nebo jsem je automaticky zavřela já. Spíš si myslím, že je zabouchnul ten pachatel. A já teda v první
vteřině, co jsem udělala, tak jsem se v tom autě zamkla. Protože jsem tak nějak měla, jakoby jsem dostala strach, aby se třeba ještě nevrátil. Pak jsem si vzpomněla, že mám petláhev s vodou v přihrádce u řidiče. Polila jsem si ten obličej tou vodou. Tak jsem viděla toho pachatele. Už byl třeba nějakých 20-30 metrů od toho auta. Vím, že mě překvapilo, že neutíkal. To už kyselina naplno působila. Martina ztrácela zrak a nemohla si ani zavolat záchranku. Vystoupila prý z auta a začala volat o pomoc. Když se Michaela Nosková na závěr vyptávala na Jana Dubského a okolnosti jejich rozchodu, dívka potvrdila, že ho nesl těžce, zvlášť když si pak našla nového přítele. V poslední době už o něm ale neslyšela. Aby nepřímé důkazy byly neotřesitelné a u soudu obstály, provedl tým Michaely Noskové desítky analýz, prověrek výpovědí a posudků. Auto Dubského viděli svědci na odchodové trase z místa útoku a potvrdili to i při rekognici. Takže říkáte, že je to toto vozidlo? V další rekognici zase svědkyně z místa útoku označila mezi figuranty podle profilu obličeje figuranta číslo 5, Jana Dubského. Shodovaly se i pachové stopy z místa činu. A konečně, aby se s jistotou vyloučila varianta náhodného útoku, nechala Michaela Nosková zpracovat i psychologický posudek s natypováním možného pachatele. I z něho vyplynulo, že útočníkem musel být někdo z blízkých osob Martiny P. Síť kolem podezřelého taxikáře se v létě roku 2014 začala pomalu, ale jistě stahovat. Kriminalisté sice neměli žádné přímé důkazy, ale o tom, že útočil bývalý přítel dívky, svědčil řetězec důkazů nepřímých. 18. srpna 2014 skončil taxikář Dubský ve vazbě. Při zadržení měl u sebe kartáček na zuby, tepláky a lísteček s poznámkami o osobním životě členů kriminalistického týmu. A jako obviněný znovu odmítl cokoliv sdělit. O měsíc později policie podruhé vyslechla oběť kyselinového útoku, která se mezi operacemi zotavovala v péči rodiny. Chci prostě uvést ještě nějaké podrobnosti, které jsem si vybavila až později, protože pro mě je velmi stresující se k tomu zážitku vracet, ale chci prostě tu svoji první výpověď upřesnit. Dívka podrobně odvyprávěla, jak se s Janem Dubským poznala, jak jí imponoval svou dominancí, ale také to, jak si hlídal své soukromí. Vídali se jen pokud on měl čas. A jak agresivně reagoval, když se vyptávala na jeho bývalou partnerku a kamarádky ze sociálních sítí. Popsala také, jak se jejich vztah změnil, když zjistila, že se svou přítelkyní stále žije a definitivně se s ním rozešla. Počáteční sebelítostivé maily a sliby, že se změní, nahradily tvrdé urážky, když Dubský 2 měsíce po rozchodu zjistil, že Martina má nového přítele. Do rána měla desítky zmeškaných hovorů. Když jsem to zvedla, tak na mě začal křičet, jak si to jako dovoluju se prostě scházet s někým jiným. Trvalo to snad hodinu a já jsem to potom prostě ukončila, že k tomu nemám co říct, že to je prostě moje věc, že už spolu nejsme a že se můžu scházet s kým chci. To bylo na konci toho září a od tuhle z té chvíle se jakoby jeho chování vůči mě úplně radikálně změnilo. Začal mi vlastně zase psát SMSky, maily, ale úplně jakoby jinýho charakteru. Začal mi prostě nadávat, začal mě urážet, psal mi, že jsem kurva. Že bych se asi potřeba odpočinout. Kromě podrobností o vztahu s Dubským, Martina znovu odpověděla i na otázky ohledně samotného útoku. První, co jsem uviděla, to byly boty. To asi můžu říct rovnou, prostě vidím to jako fotku, ty boty před sebou teďka, byly to outdoorový, kotníkový boty značky. Vím, že si vybavuju tu značku, protože ty boty mají na vnější straně, jakoby na nártu, tak mají značek. Ještě jsem teda viděla vlastně tu jeho postavu, jak odchází.
Bylo to vyšší postava, přes 1,80 m, oblečený v, prostě v něčem tmavém, měl něco černého přes hlavu, buď kapucu nebo nějakou čepici. Byl vyšší, sportovní, hubený postavy, nohy trošku do O. A v ten moment mi prostě prolítlo hlavou, že to je Dubský. V prosinci 2014 Dubský ve vazbě ukončil své mlčení. Nikoliv proto, aby se přiznal, ale rozhodl se vysvětlit, jak se jeho pachové stopy dostaly na místo činu. Uvedl, že přišel z levé strany a prohlížel jednotlivé domy, hledal jméno na zvoncích po jednotlivých vchodech a jak můžeme vidět, nacházíme se zhruba od sedmého vchodu, od začátku bloku, kde prostě žádné zvonky nebyly, takže už u prvního vchodu by musel zjistit, že z této strany ulice prostě žádné zvonky nejsou. Když nám vyšla pachová stopa na těch dveřích, tak on přišel vlastně ještě s variantou, že když šel po Plzni, tak na křižovatce si všiml auta právě s poškozenou a že jí chtěl říct, aby už ho nechala, aby si smazala všechny jejich společné fotky, tak proto šel k tomu autu a vzal vlastně ho za tu kliku, takže proto je tam ta pachovka. Takže i takovýhle vlastně konstrukce on nám tady vymýšlel. V podobném stylu se snažil vysvětlit i další nepřímé důkazy proti němu. Například si vzpomněl, že stopy kyseliny na botě prý pochází z návštěvy v rakoviště. Vše ale svědčilo spíše o tom, že svůj čin pečlivě plánoval. Tady na místě činu a v širokém okolí jsme udělali rozsáhlé šetření. Mimo jiné jsme zajistili záznamy ze všech kamer, které se v okolí nacházeli, a to jak na soukromých objektech. Ale na žádném záznamu se nám náš podezřelý prostě neobjevil. Později jsme zjistili, že má, za prvé, že byl zaměstnán jako taxikář a za druhý, že byl zaměstnán v dopravním podniku a měl skutečně dokonalou znalost, kde se v okolí, jak na křižovatkách vyskytují kamery a proto jsme usuzovali, že se nám všem kamerám poměrně úspěšně teda vyhnul. Mozaiku nepřímých důkazů spečetil i psychiatricko-psychologický posudek na Jana Dubského. Charakterizoval ho jako narcistní, egocentrickou osobnost, která své zájmy nadřazuje vysoko nad zájmy ostatních. Prosazoval sebe, ale nedokázal se vcítit do postoje těch ostatních. Takže to zase bylo takový, jako když tě nemám já, tak tě nebude mít někdo jiný. Takže že to zase vedlo k němu, že se prostě chtěl té svojí přítelkyni, bývalé přítelkyni nějakým způsobem pomstit. A co nás teda potom, když jsme zjistili, kde pachat, to skutečně jako zarazilo, že útok uskutečnil v době svých narozenin. Přesně v den, kdy měl narozeniny. Soudní přelíčení probíhalo začátkem roku 2015 za obrovského zájmu médií. Protože hlavní svědkyně, oběť útoku, nebyla schopná takovému tlaku čelit veřejně, promítal se v soudní síni videozáznam s její výpovědí. Odhalená tvář Martiny a její věcné svědectví bez obviňování přítomné jen utvrdili, že shromážděné nepřímé důkazy jasně ukazují na viníka. Můžu říct, že vlastně, když jsem to tam viděla na té velké obrazovce, kdy je poškozená vypovídá, kde popisuje ty svý zranění, čím všim si prošla, jaký vlastně měla operace, tak i mě bylo do breku, protože to byl to neskutečně emotivní zážitek, jak ona je silná. U krajského soudu v květnu 2015 si Jan Dubský vyslechl rozsudek, který v září 2015 potvrdil i odvolací soud. Za pokus vraždy má strávit za mřížemi celkem 23 let. K útoku se nikdy nepřiznal a na podzim roku 2016 se ve vězení neúspěšně pokusil předávkovat léky. Jeho oběť se po mnoha operacích a prožité bolesti učí žít úplně nový život. Je to mladá žena, nevidí a už nikdy neuvidí. Má několik transplantací obličeje, sama se věnuje nevidomým lidem a klobouk dolů před ní, před tím, jak všechno zvládá. Sice vlastně musí, je to pomoc z její rodiny, jejich nejbližších, i pro ně to musí být strašně těžký, tohle to všechno s ní prožívat, být jí oporou, ale mám můj velký obdiv.